samozřejmě také jediným fotbalistou z České republiky, který je zapsán v Guinnessově knize rekordů. Je to muž, který od roku 1982 až do letoška vytvořil celkem 1361 českých, předtím ještě československých a také světových rekordů. Mimochodem těch světových je z tohoto počtu celkem 261. Já bych o něm mohl mluvit ještě dlouho a dlouho, ale nebudu. Pozvu Honzu sem na pódium a předal tenhle certifikát, který stvrzuje to, že Honza je člověk mezi rekordmany, jakého jsme tady ještě v celé historii neměli. Honza Skorkovský. Tak Honziku, to je tvoje. Možná tamhle na kluky na fotku. Já bych ti chtěl popsát, samozřejmě, že hodně zdraví a samozřejmě hodně dárků k Vánocům a tak dále. A chtěl bych ti ale popřát ještě spoustu spokojených diváků, protože Honza rozdávat radost těm, kteří i kouzla s fotbalovým míčem a nejen s fotbalovým míčem mají rádi. Tak Honzo, ať se ti teď druhé půlce toho fotbalového života dobře nebo. Hezký, krásný večer na Starostském náměstí. Já Mirkovi samozřejmě moc děkuju. Utekl to strašně rychle. A ten certifikát jsem dostal na místě, který jsem si tak trošku vysnil na Starostském náměstí. Já jsem...